Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na mocniny, konkrétně na třetí mocninu a vysvětlíme si, jak se s ní počítá. Vy už byste měli vědět, jak se počítá s druhou mocninou. Já jenom velice rychle připomenu, co to ta druhá mocnina je. Měli jsme třeba příklad 5 na druhou. A my jsme si 5 na druhou zapsali jako 5 krát 5. Ta pětka je tady dvakrát právě proto, že mocnitel je číslo 2. 5 krát 5 je 25 a proto 5 na druhou je 25. No a teď máme 5 na třetí. To znamená, že nebudou zde pouze dvě pětky, ale ještě jedna. 5 krát 5 je 25 a krát 5 je 125. 5 na třetí je tedy 125. Jak vidíte, není to nic těžkého. Pojďme na druhý příklad. Máme zde minus 3 na třetí. My si opět rozepíšeme ten příklad jako minus 3 krát minus 3 krát minus 3. A budeme postupovat úplně stejně. Nejdřív vynásobíme minus 3 krát minus 3. Minus 3 krát minus 3 je plus 9. Připomínám, minus krát minus je plus. No a devítku budu ještě násobit tou poslední minus 3. Už bych měl vědět, že výsledek bude záporný, protože kladné krát záporné číslo je záporné číslo. A 9 krát 3 je 27. Výsledek je tedy minus 27. Pojďme na další příklad. Na zlomek. Nejdůležitější pravidlo: musím zvlášť umocnit jmenovatel i zvlášť čitatel. Ano, obě dvě čísla. Budu tedy umocňovat zvlášť dvojku a zvlášť trojku. 2 na třetí si můžu zapsat jako 2x 2x 2 a 3 na třetí jako 3x 3x 3. Dvakrát 2x 2 je 8 a 3x 3x 3 je 27. Pozor na znaménko. V podstatě jste si mohli říct, že násobíte minus 2/3 krát minus 2/3 krát minus 2/3. Což je po vynásobení 2/3 krát 2/3 jsou plus 4/9, opět minus krát minus je plus. A teď ještě tou poslední krát minus 2/3, což je tedy minus 8/27. Mohli jste počítat i takto. Jo? Nezapomínejte na to minus. Jdeme dál. Máme tady 0 na třetí. Není čeho se bát, postupujeme úplně stejně. 0 krát 0 krát 0. 0 krát 0 krát 0 je překvapivě 0. 1 na třetí, opět velice jednoduché. 1 krát 1 krát 1 rovná se 1. Další typ příkladu. Zlomek, kdy závorka chybí. Jakmile chybí závorka, tak mocnina se vztahuje pouze k tomu základu, k této dvojce. Pouze tuto dvojku budeme dávat na druhou. Ježiš, mám chtěl napsat na třetí, když procvičujeme ty třetí mocniny, ale tak už to nechám. 2 na druhou jsou 4 a třetiny tedy pouze opíši. Ano, kdybychom měli obdobný příklad, 2 na třetí lomeno třemi,
Pak bychom si to mohli zapsat jako 2x2x2 lomeno 3. Ta mocnina se vztahuje pouze k té dvojce. A výsledek by byl tedy 8 třetin. Posuňme se na další příklad. V dalším příkladu máme mocninu ve jmenovateli. Budeme postupovat tedy obdobně. Ta mocnina platí jenom pro tu sedmičku, takže budu dělat 7x7x7. 7x7. Znaménko mínus zůstane zachované. A 7x7 je 49 a 49x7 je 343. A konečně poslední příklad, kde velice rádi chybujete ve znaménku. Pojďme si nejdřív vypočítat, kolik je minus 7 na třetí. Minus 7 na třetí je minus 7 krát minus 7 krát minus 7. My jsme si řekli, že minus krát minus je plus a 7 krát 7 je 49. No a teď budu násobit ještě onou poslední minus sedmičkou. Plus krát minus je minus a 7x49 je 343. Co jsem vypočítal? Vypočítal jsem, kolik je v závorce minus 7 na třetí. Ano, takže já to do té závorky dopíši. Mám tady před závorkou minus a teď jsem vypočítal, že to číslo v závorce je minus 343. Výsledek tedy bude plus, před závorkou je minus, a proto všechny čísla, která jsou v závorce, se změní na opačné. Velice rádi zapomínáte na toto minus před závorkou a spokojíte se s tímto výsledkem, který ovšem není konečný. Konečný výsledek je tento, proto jsem ho dvakrát podtrhl. To je všechno. Doufám, že jste pochopili a že vám video pomohlo. Mějte se.